Děvčata a chlapci, dámy a pánové, jménem organizátorů, to je Atletického klubu Bohumín a Domu dětí a mládeže Fontána, vás vítáme na 16. ročníku běhu ulicemi města. Jsme rádi, že opět jste našli cestu si zaběhat. Věřím, že všechno proběhne podle regulí a předal bych na zahájení slovo starostovi města, panu inženýru Petru Víchovi. Vážené dámy, vážení pánové, milí sportovci, dovolte mi, abych především poděkoval organizátorům tohoto běhu, kteří již po 16. zabezpečují, abychom my tady mohli si zasportovat. Z běhu ulicemi města se stala krásná tradice. Je dnes 8. května. Byl bych rád, přestože jsme si zde přišli především zasportovat, abychom si uvědomili, že je to výročí konce druhé světové války. A alespoň jednou v roce si připomněli a uvědomili, že máme mír. A ten mír bohužel není na celém světě. Važme si toho, i když se i dnes nežije lehce. Přeji vám příjemný sportovní zážitek, doufám, že vydrží počasí a že se nikdo při běhu nezraní. Běh ulicemi města považuji za zahájený. Děkuji panu starostovi za oficiální zahájení. A nyní, pokud už nejsou připraveny děvčátka, ročník 2008 a mladší, to znamená děvčátka z rodiči a chlapci z rodiči, pokud ještě někteří jste na náměstí, tak se odeberte 80 metrů po silnici směrem ke kinu, protože tam bude za malou chvíli start těchto nejmladších kategorií. Přeji všem závodníkům, ať závodí fair play a doběhnou do cíle bez úrazu a v pořádku. Dnešnímu 16. ročníku provolávám hodně zdaru. Takže 10. hodina se blíží, ale my máme ještě právě čas 2-3 minutky. Kdo má z rodičů a dětí zájem se zúčastnit tohoto závodu, tak máte poslední možnost se přihlásit a přijít zde na start. Vidím tváře napnuté, jak dětí, tak rodičů. Bude to napínavý závod od začátku do konce. Prosíme jenom, aby rodiče nebyli v cíli dřív než ty děti. Pane starosto, chviličku. Takže běh rodičů s děvčátky roční narození 2008 a mladšími. Už tradičně jeho partnerem je městský výbor a základní organizace KSČM. Běh na 80 metrů je pomaličku připraven, proto bych poprosil všechny tady v prostoru cílové rovinky, v prostoru startu a cíle, ale zejména celé cílové rovinky. Kdo jste tady okolo na chodnících, prosím, dodržujte zásady bezpečnosti, držte se za těmi fáborkami, protože bychom byli jen velmi neradi, kdyby došlo k nějakému zbytečnému zranění. Takže běh městského výboru základní organizace KSČM je připraven a za malou chvíličku bude odstartován. Upozorňuji ještě rodiče s chlapci, kdo ještě váhá nebo ještě chce stihnout svůj start za malou chvilku, musí být stejně jako účastníci všech dalších kategorií prezentován. Přihlásit se můžete u vstupu do kavárny, teď už je tam opoznání volněji, takže kdo chce dneska na náměstí běžet, tak teď utíkejte směrem ke vstupu do restaurace kavárna, přihlašte se a budete si moci běh ulicemi města vyzkoušet. Pan starter zkontroloval na startovací čáře všechny přítomné závodníky a všechno je připraveno k tomu, aby zahájil start děvčátek ročník 2008 a mladší z jejich rodiči. A už běží, už jsou na trati, je to napínavý souboj. Běh městského výboru a základní organizace KSČM je v plném proudu. Výborné výkony sledujeme zde na trati. Ano, jde vidět, že město Bohumín je sportovním městem, kde děti i rodiče umí krásně zběhat a vytvářet sportovní závody se vším všudy.
A máme tady výborný výkon, krásně nám to šlape, do cíle dojdeme určitě v pořádku, výborně, tatínek se snaží, dceruška taky, hodnotíme ten výkon, prostě tady potlesk. Potlesk pro všechny účastníky, kteří se nám ještě stále dostávají do cíle. Ještě stále nejsme všichni v cíli. Ale to nevadí, o to vůbec nejde, kdo bude první, kdo bude poslední. Podstatné je, že se zapojíte do běhu ulice města i přesto, že vám třeba ta chůze ještě dělá problémy. Takže zdá se, že máme všechny rodiče z děvčátky v cíli, takže poprosím rodiče s chlapci roční narození 2008 a mladšími, aby se řadili na stejném místě, tedy na startu, tady po levé straně od našeho stanoviště. Běh paní doktorky Milady Halíkové na 80 metrů bude připraven a já bych poprosil zástupce organizační čety, prosím o natažení těch fáborků po cílové rovince. Tady se nám přetrhly ty fáborky, prosíme, pojďme to zkusit opravit a natáhnout, abychom zamezili případnému zranění. Děkuji, vidím, že reakce byla bryskní a za malou chviličku budeme mít připraveny chlapce z rodičí, chlapci roční narození 2008 a mladší, běh paní doktorky Milady Halíkové. Pokud mě záznamy neklamou, tak na startu v této kategorii by měl být i nejmladší účastník 16. ročníku běhu ulicemi města. Ríša Starý se narodil, teď poslouchejte dobře, 21.12.2011. Takže Ríša Starý bude nejmladším účastníkem letošního běhu ulicemi města, narozené 21.12.2011. Takhle rychle ani nespočítám, kolik má měsíců, asi zhruba málo 6. Další závod rodiče stavci a vidíme v čele opravdu velmi velký souboj. Kluci běží výborně, výborně. Běžíme, kluci běžíme. Každému se podaří doběhnout do cíle. Je to neskutečně napínavý souboj. Někdo běží, někdo skáče výborně. Kdo neskáče, není Čech asi. Pojďme, pojďme. Doběhneme do cíle. Do toho, do toho. Tady je znalec běhu, chce protnout cílovou pásku, co nejdřív, proto je nakloněn. Výborný styl běhu. Takže jak jsme viděli, zřejmě nejmladší účastník běhu se vezl v kočárku, tak ten si sice užil svou chvilku slávy, ale nakonec budeme vyhlašovat toho nejmladšího, který se dostane do cíle po svých, takže určitě tu informaci ještě dostaneme. A ten je tady možná se mnou, právě kráčíme do cíle společně, snažíme se dojít, pěkně nám to šlape společně a dojdeme, jsem zvědavý, jestli i já dostanu odměnu, možná už nám je nezbyde. Ale vidíme, že tempo udržuje, za to já starší pán už nemůžu. Ještě kousíček, dojdeme společně. Ještě kousíček. Už budeme v cíli za chvíličku. Výborně, a máme tady v cíli posledního účastníka. Takže i náš spolukomentátor Jarda Kalous se dostal do cíle společně s posledním účastníkem a dostal taky Tatranku, nebo co to vidím, sladkou odměnu, ale za chvilku budeme startovat kategorii děvčat, roční narození 2006-2007 a start této kategorie se nachází u relaxačního centra Klára, takže všechna děvčata roční narození 2006 a 2007
ať se posunují tady úhlopříčně od nás ke vstupu do relaxačního centra Klára. Já si myslím, že pan Starter si tam všechny přivede. Je to v tom rohu náměstí u takového toho růžového domu. Tam bude odstartován závod na 170 metrů. Běh agentury je levná pojistka. Běh děvčat roční narození 2006 a 2007. Takže vidíme, že veškeré dění se přesunuje právě tam. Ze stejného místa pak budou startovat také chlapci. Já už se blížím ke startu dalšího závodu. Věřím, že všechno jako doteďka půjde hladce. Všichni poznají, kde je startovací čára. Tady zde u restaurace Kavárna, u salonu Mariška se vše připravuje k dalšímu soupeření děvčátek ročníku 2006-2007. Běh agentury levná pojistka na 170 metrů se pomalu, ale jistě chystá u vstupu do relaxačního centra Klára. Určitě už všichni zúčastnění roční narození 2006-2007 jsou na svém místě. Takže tady se vše připravuje ke startu. Prosíme ještě chvíličku, počkáme na děvčátka roční 2006-2007, aby se připravili na startu. Prosím všechny přítomné, kteří neběží teď a jsou starší než roční 2006-2007, aby se přesunuli za pásku, protože i zde poběží velký závod děvčátek 2006-2007. Panové, prosím, jestli byste šli za, ano. Takže trasa je volná. Vidíme, že spolupráce s místními občany perfektně funguje. Takže vše může být připraveno ke startu. Takže prosím všechny, zejména tady u kina, pozor, za malou chviličku se kolem vás poprvé poběží. Zatím jste se jenom dívali, ale teď už to bude naplno, plný závod kolem vás. Zdá se, že je vše připraveno k tomu, aby byl odstartován běh agentury levná pojistka, děvčata roční narození 2006-2007. Takže poslední úpravy, triček před startem a pan starter je připraven. A je odstartováno. Prosím, velký pozor na trati. Bude to napínavé od začátku do konce. Vidíme pestrou škálu dresů. Dívky se snaží výborně běžet. Pomůžeme tady princezně. Takže prosím pozor v náběhu do cílové rovinky, už se nám tady dostávají běžkyně, takže prosím pozor v cílové rovince, máme tady velký finish této kategorie. A první účastnice tohoto vyrovnaného běhu máme v cíli. Jde vidět, že holky se ani nespotily, jak jsou velmi dobře trénované. S úsměvem na tváři dobíhají do cíle a takhle to má být. Tam u vítězky jsme viděli velkolepý finish, jak z velké atletické učebnice vyvezla se za tou druhou v cíli a závěrečný spurt, úžasná záležitost. To je vidět, že to je talent pro atletiku jako dělaný. Od pondělí do čtvrtka, od 15. hodiny, atletický klub Bohumín působí při základní škole ČSA, takže
Pokud vás atletika a běhání zaujaly, máte možnost také na stránkách www.akbohumin.cz se dozvíte všechno podstatné, ale atletický potěr je doma na základní škole ČSA, takže pokud odpoledne nebudete vědět co s časem a budete chtít sportovat, provozovat atletiku, máte možnost, základní škola ČSA a atletický klub Bohumín vás určitě rádi přijmou mezi sebe. Děkujeme za tento závod a prosíme rodiče, aby si vzali své ratolestí, které už doběhly a dostali sladké odměny a odebrali se za pásky, ať můžeme dál pokračovat v našem perfektním běhu ulicemi města Bohumína. Zdá se, že trať je volná, takže budeme na stejném místě, odkud startovala děvčátka, chystat také závod chlapců. Roční narození 2006 a 2007. Chlapci, právě bylo odstartováno, vypadá to tak. Takže prosím pozor na trati. Pozor. Prosím pozor na trati. Další závod je v plném proudu, kluci se snaží. Noha míhá nohu, ruka ruku. Je to neskutečný závod. Velmi rychle rozběhnutý, kluci se snaží, výborně, výborně. Běh víme, že všichni chcou vyběhnout do toho cíle jako vítězové. Ale vyhrát může jenom jeden a právě ten přibíhá do cíle. Běh florbalového oddílu prvního SC 98. Běh podporovaný místními florbalisty už zná své vítěze, ale do cíle se dostávají další a další. Ještě stále nemáme trať volnou, prosím pozor tady v cílové rovince, ať nedojde k nějakému úrazu. Takže v cíli jsou chlapci ročníku narození 2006 a 2007. A za chvíli, jestli se nemýlím, dojde k vyhlášení výsledku. Je to tak, za chviličku budeme vyhlášovat nejúspěšnější v těchto kategoriích předškoláků. Bude připraveno tady malé slavnostní vyhlášení, samozřejmě stupně vítězů budou poprvé dnes v akci, pak to velké vyhlašování proběhne až po 12. hodině, takže pokud se zúčastníte a uspějete v těch kategoriích starších, tak samozřejmě i vy si budete moci přijít pro cenu, ale až po 12. hodině tady v prostoru startu a cíle se budou vyhlašovat kategorie těch starších. Takže zdá se, že se vše připravuje k tomu. Vše se připravuje k tomu, aby byly vyhlášeny kategorie předškoláků tady v prostoru startu a cíle. Tomu, abych se zeptal jednoho ze zde přítomných tatínků, co běhalo se svým chlapcem, jak se vám dneska běželo? Taky samozřejmě běžte. A jak to šlo s vašemu mladému? Poznání líbí. Jde vidět, že ten věkový rozdíl znamená i to, že ti kluci jsou rychlejší, právě proto, i když vy máte atletickou postavu, ale oni mají víc natrénováno než vy, mám pravdu? Tak o kousek. Děkuju a ať se daří vašemu druhému. Takže já jenom čekám na povel, zda jsme připraveni, my tady připraveni jsme, vítěze známe. Yeah.
ještě dříve, než dojde k vyhlášení těch kategorií předškoláků, tak pak samozřejmě už se nám tady šikují děvčata roční narození 2004-2005, ty budou startovat po vyhlášení těchto výsledků tady z prostoru startu a cíle, takže děvčata a po nich chlapci už se řadí tady na té metě plus 20. A my už začneme vyhlašovat a začneme kategorii rodičů z děvčátky. Na místě třetím se umístila Klára Šotková, mateřská škola Nerudova. Místo třetí Klára Šotková, mateřská škola Nerudova. Na místě druhém skončila Kateřina Nogová, mateřská škola FIT. Místo druhé Katka Nogová, mateřská škola FIT. A zvítězila Ellen Burkovičová v Prýdek Místek. Takže ještě jednou prosíme Katku Nogovou, aby se dostavila na druhé místo. A vítězka Ellen Burkovičová z Frýdku Místku, ta už na svém místě je. Potlesk pro tyto nejúspěšnější v kategorii rodičů z děvčátky. Gratulujeme. Krásné medaile dostávají děvčátka, které vyrobila mateřská škola Bambino, jako už tradičně dodavatel těchto ocenění a samozřejmě dárky s rukou představitelů městského výboru KSČM, pan Jiří Strnad a samozřejmě také paní poslankyně, paní doktorka Milada Halíková, předávají ceny nejúspěšnějším v kategorii rodičů z děvčátky, což byl běh městského výboru a základní organizace KSČM. Potlesk pro nejúspěšnější děvčátka ještě jednou. Zatleskáme, protože za tento skvělý výkon si ten potlesk zaslouží. A budeme vyhlašovat kategorii rodičů s chlapci. Takže děkujeme dívkám. Rodiče, prosím, pomozte svým ratolestem. Na místě třetím skončil Matyáš Orel z Rychvaldu. Na místě druhém Michal Machovčák z Prahy. A zvítězil Daniel Bernatík, mateřská škola Skřivánek. A já bych také pozval v této souvislosti i vůbec nejmladšího účastníka, který je ale účastnící, Sofinka Térová z Bohumína, byla nejmladší účastníci běhu. A poprosil bych ji také, aby se dostavila společně se svým tatínkem tady do prostoru startu a cíle. Tak vidíme, že nakonec chlapci byli o něco rychlejší než děvčata. Třetí Matyáš Orel z Rychvaldu, druhý Michal Machovčák z Prahy a vítěz Dan Bernatík, mateřská škola Skřivánek. A máme tam už také nejmladšího účastníka nebo účastnici a tou je Sofinka Térová z Bohumína, i se svým tatínkem dorazila do cíle, dostává krásného plyšáka. Znovu paní doktorka Halíková, pan Jiří Strnad předávali ceny. Ještě fotografie na památku, zamávání do objektivu a děkujeme chlapcům této kategorii a budeme vyhlašovat kategorii děvčat roční narození 2004-2005. To bude 2006-2007. Byl to běh agentury Levná pojistka. Na místě třetím skončila Amálie Hanzelková z Kopřivnice. Na místě druhém Patricie Kubertová, základní škola ČSA. A zvítězila Karolína Fulnečková, AK Bohumín. Potlesk pro všechny nejúspěšnější. Místo třetí Amálka Hanzelková, Kopřivnice. Místo druhé Patricie Kubertová, základní škola ČSA. A vítězka Karolínka Fulnečková, AK Bohumín. Běh agentury Levná pojistka. Děvčata roční narození 2006-2007.
potles pro nejúspěšnější a budeme vyhlašovat kategorii chlapců roční narození 2006-2007, což byl běh florbalového oddílu 1. SC Bohumín 98. V něm skončil na místě třetím Honza Hanusek, AK Bohumín. Na místě druhém skončil Vojtěch Zámečník, AK Bohumín. A zvítězil Filip Raška z Kopřivnice. Opatrně, opatrně na těch stupních vítězů, ať se nám tam něco nepřihodí. Místo třetí Honza Hanusek, AK Bohumín, místo druhé Vojta Zámečník, AK Bohumín a zvítězil Filip Raška z Kopřivnice. Ředitel závodu, pan Zdeněk Veselý, předává medaile a ceny. Potlesk pro tyto předškoláky nejúspěšnější. My jim děkujeme za účast na tomto slavnostním ceremoniálu a pomaličku začneme chystat běh děvčat roční narození 2004-2005, běh TV Marko a City Cafe, který bude odstartován tady z prostoru startu a cíle a poběží se 280 metrů. Já ještě znovu trošičku mezi diváky jsem zabrousil a zjistil jsem, že v té jedné kategorii, kde tady byl na druhém místě kluk z Prahy, rodina si právě kvůli dnešnímu závodu naplánovala tady pobyt u rodiny v Bohumíně, aby se mohli zúčastnit našich závodů, což nás velmi těší a jde vidět, že naše závody běhu ulicemi města Bohumína nejsou jenom závody obyvatel Bohumína, ale i v širokém okolí a nás to jenom a jenom těší. A zdá se, že máme v prostoru startu a cíle všechno připraveno k tomu, aby byl zájem běh TV Marko a City Cafe na 280 metrů. Starter pan Burian si tam rovná všechny účastnice. Je připraven signál hlavnímu rozhodčímu panu Hasníkovi a už zazní výstřel. Je to tady, takže prosím pozor na trati, prosím pozor všechny na náměstí. Probíhá tady další závod 16. ročníku běhu ulicemi města a právě se vydala na trať malá děvčátka. Prosím, abyste respektovali a dodržovali pokyny pořadatelů v těch zelených tričkách, zejména tady v prostoru startu a cíle, ale po celé trati, platí to zejména v tom prostoru u kina, tam to bývá nejkritičtější místo. A za malou chviličku už budeme mít děvčata v prostoru cílové rovinky. A vidíme první závodníky v cíli. Velmi napínavé tempo. A i předběžec už je spocený. Jdeme, jdeme, výborný výkon. Zaberte dívky, zaberte, výborně. Krásné souboje. Pojďte, jdeme do toho, jdeme. Už vidíte cíl. Zaberte, výborné, výborné výkony všech dívek. To je zaslouží obdiv, jak tyhle dívky dokážou velmi rychle zvládnout celé jedno kolo kolem náměstí Bohumína. Ještě tady kousek do cíle. Mávám na vás, pojďte k nám, pojďte. Doběhněte až tady, pojďme. Utíkejme, zvládneme ještě poslední 20 metrů. Pojďme, ještě kousíček, ještě kousíček. Zkusíme, princezno, pojď. Tak, máme tady poslední běžní, která doběhla do cíle. Takže zdá se, že trať je volná. A zatímco ještě pořadatelé budou předávat sladkou odměnu pro každého doběhnuvšího do cíle, budeme my připravovat běh bohumínské stavební na 300 metrů, což znamená o 20 metrů prodloužený celý okruh. Starter pan Burian určitě už tady v prostoru startu a cíle si řadí chlapce. Roční narození 2004-2005, takže pokud jsou ještě tady prezentovaní chlapci roční narození 2004-2005, další hodně početně zastoupený běh, tak už má šanci si řadit své svěřence, pan starter v prostoru startu a cíle. Já jen znovu opakuji, že za malou chvilku bude ten závod odstartován a proto prosím všechny na náměstí, aby dbali pokynů pořadatelů, aby se tady nikomu
nic špatného nestalo. Bude to běh Bohumínské stavební inženýra Sebery na 300 metrů. Já bych jenom poprosil, tady vidím, že je to už teď napínavé na startovací čáře, aby ten start proběhl bez zranění, kluci, takže nežduchat se, nepodkopávat nohy, aby náhodou nedošlo k nějakému zranění, přece jenom bavíme se sportem, bavíme se běháním a vyhrát může jenom jeden, ukáže se to v průběhu trati, to je nejlepší, takže věřím, že tento závod bude opět jako ty předcházející bez zranění, plný perfektních soubojů. Pokud byste si chtěli atletiku vyzkoušet, máte možnost na základní škole ČSA, ale tady také mezi budovami radnice je připravena atletika pro děti, kde si můžete vyzkoušet různé sady pro nejmenší. Dá se tady házet oštěpem, skákat přes překážky a je to tady. Všechno nejrůznější. Velmi rychle rozběhnutý běh. Výborně. Velmi rychlý běh. Takže ještě jednou upozorňuji, pozor na trati, všichni za ty ochranné bariéry, všichni na chodníky. Za malou chvilku tady chlapci budou, pokud se chcete ještě zúčastnit některé ze starších kategorií, musíte být prezentováni, musíte se přihlásit přímo u vstupu do restaurace Kavárna. Kdo přišel později a ještě není přihlášen, musí tak učinit. Vidím prvního účastníka, který vbíhá do cílové roviny. Není to vodič, ale je to běžec v černém dresu. A za ním druhý. A tady je cílová rovina, kluci. Tady si to rozdejte. Tady zaberte. Dejte do toho všechno, pánové. Pojďte. Zvládnete posledních 30 metrů. Pojďme, zaberte. Výborně, kluci, běžíte. Jdeme do toho. Ještě. Vidíme, že to je vyrovnaný závod, ať už první nebo 20. místo. Výborně, bojujeme o každý flek, pojďte, výborně. Poslední síly vyždímejte ze sebe. Výborně, pojď ještě, pojď. Výborně, dobře to zvládnu. Takže zdá se, že máme všechny účastníky běhu Bohumínské stavební inženýra Sebery v cíli. Což znamená, že jsme si už dohnali to maličké časové zpoždění. Běžíme přesně podle časového programu, což je známka kvalitně připravených závodů. A zatímco nám ještě pořadatelé obdarovávají pamlsky a sladkostmi účastníky tohoto běhu, už vidíme, že se nám tady řadí děvčata roční narození 2002-2003. Děvčata roční narození 2002-2003 už se nám tady řadí v prostoru startu a cíle. Také je čeká ten o kousíček prodloužený okruh na 300 metrů. Běh senátora inženýra Petra Víchy, starosty města, bude za chvilku odstartován, ale pokud tady ještě dobíháte nebo se dostáváte na start, pospěšte si a za malou chvilku bude tento závod odstartován. My ještě tady počkáme chvíličku, dívky se startem, netlačte se, protože v cílové rovině stále kluci přebírají své sladkosti, rodiče si přebírají kluky, takže máme ještě chvíličku, máte chvíličku čas, nemusíte být tak napjaté, až se vyklidí trasa, abyste náhodou nezakopli o sebe. Příznivá zpráva, dokonce nám tady svítí i sluníčko, což jsme skoro ráno nečekali. Dobrým lidem přeje i počasí. A Běh senátora a starosty města inženýra Petra Víchy se pomaličku připravuje. Za chvilku bude odstartováno a už to tak vypadá, že je vše připraveno. A už se tak stalo, prosím pozor na trati. Velice početný běh, zástup děvčat je na trati, čeká je jedno kolo. Prosím pozor všechny na náměstí,
aby nedošlo ke zranění. Je to velice početně zastoupená kategorie. Mostrání Ukrajiny, kde stále je to ne. Pohromady stále běží. Tak a máme všechny v cílové rovince, pozor, tady v cílové rovince, je tady velký finish. Takže se nám dostávají do cíle. Roční narození 2002-2003 v běhu inženýra Petra Víchy na 300 metrů. Já zkusím přímo rozhovor po... Jak se vám běželo, princezo? Fajn. Výborně. A tady se zeptám, jak se vám běželo? Jo, taky dobře. Tak vidíme, že trať byla výborně připravena a dívky si ji doslova do písmene užili. Takže zatímco se nám tady děvčátka řadí v cíli, aby dostali sladkou odměnu, tak už vidíte, že se nám tady také další početná kategorie řadí, a to je kategorie chlapců, roční narození 2002-2003, což znamená, že nás čeká běh agentury Fajne na 300 metrů. Chlapci roční narození 2002-2003 už se nám tady řadí v prostoru startu a cíle, ale ještě to bude chviličku trvat, než budeme moci závod odstartovat, protože těch děvčátek bylo hrozně moc a než si každá holčin vyzvedne svou sladkou odměnu, tak samozřejmě to bude chviličku trvat, ale pořadatelé to zvládají velmi briskně. Ano, ano, máš pravdu, pořadatelé to zvládají perfektně, je to lepší než řada na maso, kdy je výprodej, protože naše schopné, krásné, zelené trička, kteří mají všichni, co tady spolupracují, tak makají na 1000000% a proto už máme všechny sladkosti rozdány a nyní budou dívenky z tratě, půjdou vedle a my můžeme se připravit dalšímu závodu. A tím bude běh agentury Fajne na 300 metrů. Chlapci roční narození 2002-2003. Zdá se, že jsou chlapci už seřazeni, proto prosím všechny na náměstí, aby dbali zvýšené opatrnosti a pozornosti, protože za chviličku bude odstartován další závod tradičního běhu ulicemi města tady na náměstí. Takže pokud se pohybujete tady na náměstí, prosím dávejte pozor. Dnešní dopoledne tady patří atletice a moc bychom si nepřáli, aby se někomu stalo něco, co by nebylo v souladu se zdravým sportováním. Já jenom připomenu, že pro další kategorie, kdo není ještě prezentována, chce běžet, chce se zúčastnit, prezentace stále probíhá, u vstupu do restaurace kavárna, šatny a toalety jsou k dispozici v budově kina agentury K3. A jak je vidět, tak nechválíme jenom závodníky a chválíme i místní obyvatele, kteří vyklidili trasu a už je odstartováno. Kluci velmi, velmi rychle tempo nasadili. Od prvních metrů nasadili neskutečné tempo a kdyby s nima tentokrát běžel předběžec, tak si myslím, že by jim nestíhal. Takže jen tak pohled do startovních listin. Máme tady účastníky ze Štramberka, Kopřivnice, Neradu, Jablunková, Lázně Lipová, Frýdku Místku, Třince, Brna, Vratimova Prahy. Běh ulicemi města už je opravdu... Nerad tě přerušu, ale už máme prvního účastníka v cílové rovince. Ano, vidíme s velikým náskokem a za ním boj o druhé, třetí místo. Boj o čtvrté, páté, šesté. Boj o sedmé, osmé, deváté.
Boj o 10., 11., 12., 13., 14., 15., snad bojí o 90. až to místo. Pojďte, kluci. Velmi rychlý závod. Velmi rychlý závod od prvního do posledního účastníka. Je to jasné, máme všechny chlapce v cíli běhu agentury Fajné. A zatímco budou přebírat sladké odměny, pan startner, pan Burian už si určitě bude pomaličku řadit a ostatně děvčata už disciplinovaně na startovní čáře stojí. Máme zhruba 3-4 minutky času, takže to tak akorát vyjde, že otci dostanou sladkost všichni chlapci a mezitím se nám tady seřadí děvčata, roční narození 2001, běh společnosti Real Investment, běh na 300 metrů, kategorie děvčat roční 2001, se pomaličku chystá tady v prostoru startu a cíle, ale máme čas, má být odstartován za zhruba 2 minutky, takže máme ještě dostatek času, pokud jste prezentováni, tak v pohodě se dostavte do prostoru startu a cíle, určitě to neodstartujeme bez vás. Tak já už tu opět na trať se podívám, jak to tam dívky zvládnou. Prosím tady u kavárny, kteří právě neběží závod, aby šli za pásku, aby nedošlo k nějakému zranění. Ještě máme chviličku času, takže já jim připomínám, že už pátým rokem se tratě na běhu ulice města nemění a jen připomínám, že v dosud absolvovaných ročnících se jich zúčastnilo 6683 běžců, takže letos očekáváme 7000 účastníka. Myslím si, že už za chvilku možná se představí na startu, pokud už tam nebyl, ale určitě i uvidíme i se startovním číslem, pořadatelé to bedlivě sčítají. Rekord účastí je z roku 2006, tehdy nás bylo na startu přihlášených, registrovaných 576. Obrovské číslo, loni 368 a to nám počasí tolik nepřálo. V tomto roce možná trošku chladněji, ale jinak je to optimální atletické počasí. Ještě půl minutka do startu, aby se nám všechna děvčata dostala do prostoru startu a cíle. Závod na 300 metrů, běh společnosti Real Investment byl právě odstartován. A já to tady sleduji z druhé strany, takže prosím všechny, aby udělali prostor všem běžkyním, které za chvíli tady vběhnou na rovinu pod kavárnou. A já můžu říct sám za sebe, že jsem doslova šokován dnešními tempy při každém závodu, protože tady vidím neskutečně velmi velké zvolené tempo a jsme zvědaví, jestli to dívkám vydrží. Výborně, dívky se snaží, takhle to má být. Člověk si má přijít zaběhat pro radost, dostat sladkou odměnu a mít dobrý pocit. Takže tam jsme viděli tvrdý souboj přímo na cílové rovince, na cílové pásce, který určil vítězku v kategorii děvčat v běhu Real Investment na 300 metrů, ale ještě stále nám tady nevstupujte do prostoru startu a cíle, dostávají se nám do cíle další a další závodníci. Thank you.
Takže zdá se, že máme všechny v cíli a teď už nám tady začne pořádná atletika, protože už se budou běhat dva okruhy. Připravili totiž závod chlapců, máme zhruba nějaké 4 minutky do jeho startu. Závod chlapců, ročník narození 2001, běh Sokola Skřečoň na 600 metrů. Já bych využil zase jenom trošičku málo rozhovoru tady s dívkou, která k nám přijela sportovat až z atletiky Vítkovice. Jak se ti dneska běželo? Bylo to fajné. A jak dlouho už se věnuješ atletice? 2-3 roky. 2-3 roky, výborně. Viděl jsem tempo nasazené. Bylo to v plánu takhle rychlé tempo? No, a jo. Tak děkuju za rozhovor a ať se ti daří v životě. Já jen připomenu všem nejúspěšnějším v jednotlivých kategoriích, že je vhodné se dostavit také na slavnostní vyhlášení výsledků. To bude tady na náměstí probíhat. Pravé poledne po 12. hodině tady dojde k slavnostnímu ceremoniálu. Ocenění budou nejen nejúspěšnější, ale pokud na stupních vítězů není zástupce Bohumína, tak také nejrychlejší Bohumíňák nebo Bohumíňačka v každé kategorii. Tak já bych teď upozornil, že tohle je závod, kdy kluci běží už 2 kola, to znamená, abyste nevstupovali do dráhy po odběhnutém prvním kole, jak jsme teď byli zvyklí, že už doběhli do cíle, ale kluci opravdu běží 40 metrů plus 2 kola, tak aby se náhodou nestalo, že nikdo běhne do dráhy. Kluci, přeju vám hodně sil při běhu těch 2 kol, hrajem fair play a ukažte, kdo z vás je nejlépe trénovaný. Takže ještě máme nějaké 2 minutky. Dostal jsem tady zprávu, že v kategorii děvčat ročních narození 2002-2003 bylo na startu 53 účastníků, obrovské číslo. Opravdu letos ty kategorie chlapců a děvčat v těch mladších kategoriích jsou velmi početně zastoupené, z čehož máme velkou radost a věříme tomu, že to bude tak i v těch kategoriích, které teprve přijdou. A teď nás čeká běh Sokola Skřečoň na 600 metrů, ale ještě stále máme zhruba minutku do startu, než se chlapci vydají na 2 okruhy, takže ještě zhruba minutka času, než se nám chlapci vydají na trať. A já bych tu minutku právě využil k tomu, aby si kluci, kteří jsou narození 2001, opravdu uvědomili, že teď je ta jejich chvíle, že teď můžou startovat. Takže máme ještě poslední 30 vteřin, kluci ročníku 2001 narození, nech se dostaví tady na startovací dráhu, kde pan starter už je připraven vystřelit, nabíjí si ostrými náboji. Doufejme, že ostré nejsou, ještě pár vteřin, vidíme tam spoustu florbalistů, prvního SC Bohumín, který také byl partnerem jednoho z běhů dnešního sportovního dopoledne tady na náměstí Bohumíně. A krom fotbalistů tady vidíme i fotbalisty FK Bohumín, kteří přišli na fotbalový oddíl si to rozdát právě s místními fotbalisty, takže uvidíme, jak tento napínavý souboj mezi různými sporty dopadne. Pan starter je připraven. Takže je odstartováno, prosím pozor na trati, chlapci čekají 2 okruhy, takže prosím dbejte zvýšené pozornosti a opatrnosti na celém náměstí. A já se přesouvám na druhou stranu, abych dohlednul na to, aby kluci měli průběh tratě čistý, aby podali co nejlepší výkony a nemuseli se vyhýbat lidem, kteří by tam trošičku zavázeli. A vidíme, že opravdu opět je to vyrovnaný souboj. Celý peloton, doslova peloton, je pohromadě, kromě jednoho, který se urval, utrhnul se tomu velkému, masivnímu počtu. Pojďme, kluci, běžíme, běžíme. Yeah.
kluci běží dvě kola, což je velmi vyčerpávající, takže záleží na nich, jak si rozvrhli síly. Ale opravdu doběhnou do cíle v takovém pořadí, v jakém probíhali po prvním kole. Slyšíme zvonek, zvonění do druhého okruhu. Jen připomínám, že pokud si chcete vyzkoušet skákání přes překážky, hod oštěpem nebo další atletické disciplíny v rámci atletiky pro děti, tady mezi budovami městského úřadu jsou připraveni vyškolení trenéři atletického klubu Bohumín, kteří se vám budou rádi věnovat, takže vidím tam celkem početný zástup rodičů s dětmi, kdo si chce vyzkoušet atletické disciplíny. Má možnost, ale tady už vidíme vběhání, no, běhnutí do závěrečné cílové rovinky. Tady vidíme Václav Valách, vítězem AK Bohumín. Informace přímo od trenérů. Do cíle se dostávají další a další chlapci. Já mám tady na druhé straně velmi početný zástup kluků, kteří dobíhají. Někteří už mají poslední síly v sobě, ale věřím, že doběhnou. Prodlouží krok a doběhnou společně do cíle, aby dostali tu sladkou odměnu. Takže ještě další a další účastníci běhu Sokola Skřečoň na 600 metrů, který byl vypsán pro chlapce v roční narození 2001. A zdá se, že trať je prázdná, vidím přicházet startera pana Buriana, což znamená, že se nám budou pomaličku řadit na start mladší žákyně v roční narození 99-2000. Takže za chviličku to bude jejich závod, závod mladších žákyň. A bude to běh místní organizace ČSSD. Dostávám informaci, že právě v této kategorii se objeví na startu 7000 účastník běhu ulicemi města. Už vidím přicházet ředitele závodu pana Veselého, který tam přichází do prostoru startu. A je tady ocenění 7000 závodnice, pokud dobře vidím, mělo by to tak být, byla prezentována. Prosím, aby se otočili i na kameru, pan ředitel závodu, ano, tak, ještě kousíček. My ještě počkáme, protože ještě kousíček natočit. Takže vidíte to krásné tričko, bílo-zelené, s velkým logem běhu ulicemi města 16. ročníku. Ještě prosím fotografy, aby se nám posunuli na stranu, abychom měli i v záběru našího televizního informačního kanálu. Takže Lenka Jarošková z Bohumína je 7000 účastnící běhu ulicemi města z AK Bohumín a hned jsme ji viděli, že vyrazila tvrdě za svým vítězstvím na této trati. No uvidíme. Běh místní organizace ČSSD na 600 metrů. Znovu si běží dva okruhy. Mladší žákyně roční narození 99-2000 jsou na trati, takže prosím pozor všechny na náměstí, poběží se dva okruhy.
Ano, a na prvním místě stále je 7000 účastnice, která nasadila velké tempo, ale za ní její soupeřky stíhají, jsou jí doslova v patách a další běžkyně jí to nedají zadarmo. Bude to ještě dřina získat prvenství v tomto závodě. A vidím, že pořadí se tady změnilo. Je to opravdu jako černá a bílá. První účastnice se propadla až na čtvrté místo a za chvíli vbíhá do cílové rovinky jedna z dívek, která ji předběhla, hned na to druhá. Jak si to rozdají v cílové rovince? My už tady vidíme doběh a pořadí už se měnit nebude. Zdá se, že to jsou dresy Frýdku Místku, které nám končí na prvních místech. Čekáme na bronzovou medailistku. A dobíhají další a další závodnice tohoto běhu. Některé z dívek toho mají plné zuby, ale nevzdávají to a s hrdostí doběhnou až do cílové pásky. Ono je to složité, ten, kdo není trénovaný, nebo kdo nemá zkušenosti s takovou tratí, těžko si rozvrhne síly. To je ta zkušenost závodníků, kteří jsou pod dohledem, nebo kteří jsou připravováni pod dohledem trenérů. Pokud chcete být mezi nimi, stačí přijít na základní školu ČSA. Každý den odpoledne se tam věnují vyškolení trenéři atletickému potěru, takže pokud vás atletika zaujala, tak máte šanci na základní škole ČSA, prakticky každý den se vám tam budou rádi věnovat. Viděli jsme závod, který opravdu je důležitý v tom, jak si kdo rozvrhne síly, jak to nepřepálí v první kole. Kluci, jsme zvědaví na vás, jak rozvrhnete své síly, zkušenosti, schopnosti a po prvním kole si obhájíte to umístění i po druhém. Vidím, že velmi početné tady bude toto pole běžců, proto pánové upozorňuju, na startu se nežduchat, nepodkopávat nohy, běháme pro radost, snažíme se o co nejlepší výkony. Pan starter vás kontroluje na startovací čáře, doufám, že všichni máte své startovací bločky, aby jsme viděli v cíli, kdo který skončil. Ještě máme minutku do startu, nebo půl minutku, minutku, máme ještě chvíličku času, takže chlapci noční narození 99 2000, mladší žáci, běh společnosti Bospor a BM Service, už se nám tady seřadili na trati, je vidět, že všichni mají zkušenosti už během ulicemi města, takže mladší žáci se nám tam už řadí a poslouchají pokyny startera pana Buriana. Mladší žáky také čeká 600 metrů běh společností Bospor a BM Service. Já jenom vidím na hlavách kluku čepice, doufám, že v té rychlosti, kterou vy startujete, vám čepice nespadnou a potom je nebudete hledat tady po trati. A máme tady první pád, ale nevadí, závodník stanul a vydal se směr a vidím i čepice na zemi. Velmi opět, velmi rychle rozběhnutý závod, uvidíme, jak to bude v cíli. Prosím taky ještě 7000 účastníci běhu, aby tady dorazila za námi do prostoru našeho stanoviště, aby si tady přišla pro ceny, které získala už přímo na startu z rukou ředitele závodu, takže prosíme slečnu Jaroškovou, už je tady, takže už ji máme tady. Startovní pole je stále pohromadě, vidíme, že opravdu velmi početné pole a já osobně jsem sám zvědavý,
jestli všem klukům vydrží síly tak, jak právě běží teď, jestli si je rozvrhli v tom pravém slova smyslu, aby obhájili to umístění, které běželi po prvním kole. A já dostávám informaci, že závod Bohumínský školní štafet zřejmě nebude. Letos nám štafety závodit nebudou, protože nejsou zatím žádné přihlášené, takže pokud se snad chtějí některé z našich bohumínských škol přihlásit do tradičního svého závodu, který obstrává ten poslední dílek dnešního atletického dopoledne tady na náměstí, tak aby tak učinili, také štafety se musí přihlásit u vstupu do restaurace Kavárna, takže pokud jsou tady vedoucí školních výprav, tak... A já tě přeruším, už tam píhá do závěrečné roviny první, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý účastník. Takže se bude rozhodovat opravdu, metry budou rozhodovat. Běh společností Bospor a BM Service nám finišuje. Věřím tomu, že se dočkáme na závěr i závodu bohumínských školních štafet, že se nám štafety přihlásí. Rád bych ještě zopakoval. Štafety škol, prosíme, přijďte se přihlásit tady ke vstupu do kavárny. Naše slíčné zapisovatelky vás očekávají, aby jsme uspořádali závod štafet bohumínských škol. Takže zdá se, že máme trať volnou a my začneme chystat jeden z prvních vrcholů dnešního atletického dopoledne. A bude to závod žen do 35 let i nad 35 let, tedy společný závod. Na 1400 metrů, to znamená, že ženy bude čekat 5 okruhů. Startovat se bude tady z prostoru startu a cíle, tam už stojí starter pan Burian. A v této kategorii bude možné překonat traťový rekord. V kategorii žen do 35 let jej drží polská závodnice Aneta Suvaj z Krakova časem 4:40,6. Skvělý čas. Takže věřím tomu, že se nám za chvilku ženy a děvčata budou řadit na trať. A já jsem oslovil učitele bohumínských škol, aby našli své děti, které tady hledají po náměstí, a udělali seznam běžců, štafet, které nám tady poběží. Doufáme, že zvládnou tuto namáhavou pedagogickou činnost a udělají seznam tak, jak to má být. Takže zdá se, že je všechno připraveno k tomu, aby startovali ženy. A už tady máme také startovní listinu. A byl odstartován závod žen do a nad 35 let.
vzpříbený atletický styl některých žen. Jde vidět, že atletice se věnují již delší dobu, kdy zvolili své tempo, které mají svou dřinou při trénincích vžité a zúročí ho právě při dnešním závodě. Je to radost se dívat na tento závod, že kdy opravdu mladí by se mohli učit, jak se správně běhá, ať už v útlém věku, nebo dámy promínou v tom starší. Takže zatím na čele běhu, který jehož partnerem je místní organizace strany práv občanů Zemanovci, je sesterské duo Veronika a Katka Sibltovi ze Slezanů Frýdek Místek, takže žádné velké překvapení. Ale ještě závodnice čeká pořádná porce okruhů. Ano, máš pravdu. Je to strašně dlouhý závod a proto ženy museli rozvrhnout velmi rozumně své síly, aby doběhli do toho pátého kola a mohli hrdě zvednout hlavu a říct, ano, doběhla jsem a zvládla jsem to na jedničku. Takže já zatím tady v čele Veronika Sibltová, druhá Katka Sibltová a na třetím místě další dres Slezanů Frýdek Místek, který nese na sobě Natálie Závorková. A další průběh cílem, Veronika Sibltová v čele, na druhém místě máme změnu Natálie Závorková, třetí Katka Sibltová, takže máme tam změnu na druhém a třetím místě při tomto proběhnutí startem a cílem. A zdá se, že to bude boj do posledních okamžiků, boj až do cílové rovinky. A pokud se nepletu, už nás bude čekat zvonění. Vypadá to tak, že nás pak ještě dvě kola, takže ještě je čas na nějaké prognózy, kdo nakonec získá prvenství v tomto závodě. Tady už bylo řečeno, kdo je na prvním, druhém, třetím místě po některém z kol, ale pro mě osobně je vítězkou paní Šustrová, která právě probíhá tady kolem mě, protože klobouk dolů, já budu gentleman, nebudu říkat věk, ale podívejte, ani já nestíhám jejímu tempu, které je opravdu v pořádku, takové opravdu jenom, aby jsme doběhli, aby jsme se zúčastnili a překonali sami sebe, takže já si myslím, že byste ji mohli v průběhu trati, když kon vás poběží, tak i zatleskat, protože je to obdivuhodné. Pani Šustrová nestrácí své tempo a perfektně ho udržuje v průběhu celé. Určitě potles pro nejstarší závodnici, ale já už jenom připomínám, že tady máme velký finish, protože závodnice v kategorii do 35 let už máme v posledním kole a já odsad vidím přes celé náměstí, že to bude napínavý souboj až do úplného závěru. Děvčata, máme v poslední zatáčce, čeká je cílová rovinka. A Veronika Sibltová si běží pro vítězství v hlavní kategorii žen. Na místě druhém Natálie Závorková a třetí dostane se do cíle Katka Sibltová, všecky té je Slezan Frýdek Místek. Dostávám také informaci, že základní škola ČSA, základní škola Masarykova a základní škola Střečany se zúčastní závodu štafet, tak ten proběhne. No, máme ve Bohumíně škol víc, tak třeba dorazí i další přihlásit své účastníky. A za toto chválím pedagogický sbor v Čech
přítomných škol, že sehnali své děti, našli je tady mezi těmi všemi a udělali soupisku. Doufáme, že nejlepších závodníků, které mají k dispozici. Já jsem tady jenom si vyzkoušel a měřil jsem tajně čas paní Šustrové a ona opravdu nezvolnila ze svého tempa, stále běží úplně ve stejném časovém rozpoložení každé to kolo, což já osobně opravdu klobouk dolů. Takže do cíle se nám v běhu, jehož partnerem je místní organizace Strany práv občanů Zemanovci, dostávají další účastnice a zdá se, že už máme hotovo, nebo ještě tam máme jedno kolo. Dostávám informaci, že počtem účastníků jsme už v kategorii po mladších žákních překonali počet z loňského roku, už nás tady bylo přes 400, takže dá se předpokládat, že znovu to bude útok na tu hranici 500 účastníků běhu ulicemi města, což už je opravdu závod velmi těžký na organizaci, ale je vidět, že všechno zvládáme, všechno nám klape na výbornou. A tady se blížíme do cílové rovinky. Paní Šustrová opravdu ještě navíc přidala na svém tempu. A pro mě je čest jí doprovodit do cíle a společně doběhnout. Já ale nevím, jestli budu stíhat, protože to tempo je opravdu, vidíte i na mě, že jsem zadejchanej kapkami do očí, jak jsem spocený padá. A já se skláním pomyslně před vámi. Gratulujeme a prosím potlesk. Já jen informaci ještě k závodu žen do 35 let. Vítězka nakonec zůstala o 8 desetin vteřiny za rekordem závodu. Tak to je neuvěřitelné. Rekord závodu 4:40,6 a vítězka měla čas 4:41,4. Takže o 8 desetin za rekordem závodu a finanční prémii. To zamrzí, ale určitě to vyjde příští rok. A zdá se, že máme všechno připraveno k tomu, aby se nám tady řadili muži v kategorii do 35 let. Běh města Bohumín na 2 kilometry, což znamená 7 okruhů a 40-metrová rovinka k tomu. Muže už tam vidím. Já jenom využiju, než to můj kolega nadechne toho, že na štafety škol Bohumína se přihlásilo další mužstvo a proto na štafety bude připravena základní škola ČSA, základní škola Masarykova, základní škola Střečoň, gymnázium a jestli je tady někdo ze základní školy Benešovi nebo Bezrušovi, tak prosím zkuste dát své děti dohromady a přihlásit je na štafetový závod bohumínských škol. Takže závod bohumínských škol nás čeká až před polednem. Teď je tady hlavní závod mužů do 35 let, běh města Bohumín na 7 okruhů plus 40-metrová rovinka, to znamená na 2 kilometry. Také v tomto závodě je možno překonat rekord, který drží Petr Mikulenka z Lídku Místku časem 5:53,2 z roku 2010. A v
tomto závodě si dovoluji podotknout, že už nepoběžím se závodníkem ani závodníci, protože 100% bych jim nestíhal. A přejeme jim, aby udělali co nejlepší výkon a aby zkusili překonat rekord tratě právě při dnešním počasí, kdy závodníkům velmi přeje. Takže zatímco muži čeká jejich závod, vy, kdo jste tady na náměstí, máte možnost se občerstvit. Samozřejmě tady pro vás znovu připraven stánek s pivem, tedy pro ty, kteří už mají 18. A vidím, že tam už jsou nějací zájemci o chlazené pivko, vykouklo nám i sluníčko, takže i podmínky pro atletiku jsou dneska doslova optimální. Tam se startera, zda jsme připraveni. Mám špatný časový rozpis, protože myslím, že máme 7 minut zpoždění. Já využiju znovu chvilky k rozhovoru tady. Ale ještě chviličku, ano. budeme startovat, vše je připraveno. Takže počkám. A byl odstartován závod mužů běh města Bohumín na 2000 metrů, běh mužů do 35 let a v průběhu si určitě řekneme, koho vidíme na trati. A já vidím závodníky, jak nasadili velmi ostré tempo a kdybych měl vlasy na hlavě, tak prostě mi vlajou, v jak velmi rychlém tempu tenhle závod je rozběhnutý. Jde vidět, že tady tyhle závody opravdu, i když jsou pro lidi z města Bohumína, tak přilákali právě sportovce z různého okolí, kteří jsou trénovaní a kteří si rádi zkusí zaběhnout co nejlepší časy u nás a zkusí vytvořit rekord, aby byli zapsáni v kronice města Bohumína jako nejlepší a nejrychlejší ve své kategorii. Závodník číslem 4 získal obrovský náskok, zhruba nějakých 40 metrů. Uvidíme, jestli vydrží v tom svém nastoleném tempu. Hned za ním závodník číslo 2 a 6. Je velmi důležité rozvrhnout síly na všech 7 kol, které právě tito borci běží. Číslo 4, zdá se mi, že nepolevuje ve svém tempu, a právě naopak. Rozběhl to ještě rychleji. Skoro mu ten beton odpadává od noh, jak běhá rychle. A získal náskok celé rovinky tady našeho náměstí. A byl by zlej.
jo, prodloužený krok, práce rukama, je vidět, že ovládá běh se vším všudy podle atletické abecedy. A po jednom pránu můj bude váš dům, spíš bude tím svíčem. Na vodní číslo 4 už dobíhá ty jedny z pomalejších borců a stále ne a ne zvolnit. Přemýšlím, jestli s tím prvním závodníkem mám objednout půl kolečka, ale byla by to pro mě ostuda, takže radši zůstanu na místě a budu jen závodit svou pusou. Závodník číslo 6 a 2 vystřídali se na druhém a třetím místě. A vidíme prvního závodníka, jak předběhl své rivaly a už před ním jsou jenom borci na druhém a třetím místě. A jeho tempo je vraživé. Vidím závodníka číslo 6, který je na druhém místě, závodníka číslo 2, který je na třetím místě a do posledního kola vbíhá závodník číslem 4, který vede a za chvíli vezme okolo všechny závodníky. Je to neskutečné. Jeho tréninkové jednotky musí být něco podobného jako ruští boxeři na Sibiři, protože zvládnout závod v tomto tempu je neskutečné. A jestli to zvládne do cíle, ještě kousek předběhnout druhého závodníka, tak všechny účastníky tohoto běhu vezme okolo. Bývá mu poslední 50, 60, 70 metrů. Jeho nastolené tempo je opravdu obdivuhodné. A tak jako první závodník dobíhá do cíle, tak mu zpívá i nejlepší zpěvák všech do České republiky, Kája Gotů. Závodní číslo 4 je v cíli a už přišla i dopingová komisařka odebrat moč. A jestli můžeme udělat rozhovor, vidím, že závodní číslo 4, který všechny předběhl okolo, vůbec není zadýchán, takže vaše tempo ještě mohlo být vražednější. Vidíte, mohlo. Tady jde vidět, že když se někdo věnuje atletice pořádně, tak tohle tempo, které zvolil, je prostě pro něj takové vycházkové. Prosím vás, jak často trénujete v průběhu týdne? A vy jste za který běžecký oddíl? Za Freeride místek. A jste tady jediný z Freeride místku, nebo vás je tady více? Je nás tady více, ale vy jste ten nejlepší. Takže ještě jednou gratulace a hlavně k tomu výkonu. Byl jste fantastický a prosím potlesk. Já poprosím Jardu ještě, aby zjistil i jméno vítěze, protože nám tady... Vítěz právě kráčí k tobě, závodní číslo 4, prosím k mému kolegovi na komentátorské stanoviště. On by se chtěl taky na vás podívat, on v té rychlosti si vás ani nevšimnete. Takže už tady mám informaci o času Petra Lukeše, vítěze 5.43,1 a je to o 10 vteřin překonaný rekord Petra Mikulenky z roku 2010. Takže jsme viděli velice rychlý závod, 5.43,1 překonaný rekord běhu ulicemi města. Petr Lukeš, Slezan Frýdek Místek.
letos jasně nominoval ve své kategorii. Takže gratulujeme tomuto velmi rychlému sprinterovi, doslova tohle nebyl běh na dlouhou trať. A znovu náš DJ Boja pouští vítězí píseň vítězného zpěváka všech let předcházejících, pana Kajota, který je mimochodem nejoblíbenějším zpěvákem našeho DJ Goja. Nestratím, už to mám, co udělám v těch hodinách, až budu zase sám. Kávu si nasadím. Takže zdá se, že máme všechny v cíli, ano. Dostávám informaci, že máme všechny účastníky v cíli a začneme pozvolna chystat závod mužů nad 35 let a nad 50 let, což je běh atletického klubu Bohumín. Na 5 okruhů 1400 metrů, start bude přímo tady z prostoru startu a cíle. Takže prosím všechny muže nad 35 let a nad 50 let, bude to společný závod a odstartován bude za chvíličku tady z prostoru startu a cíle. Takže prosím všechny muže, aby se nám tady přesunuli. Takže všechno je připraveno k zahájení odstartování závodu na 1400 metrů. Poběží se 5 okruhů běh atletického klubu Bohumín. A bylo odstartováno, takže prosím o zvýšenou opatrnost všechny na trati, protože byl odstartován závod mužů nad 35 a nad 50 let. Máme tady první průběh prostorem startu a cíle. Zatím je ten balík běžců poměrně pohromadě, není to moc roztažené, ale určitě ten závod na 1400 metrů rozestupy a zvětšení distancu nabídne. Rozumně zvolili tempo a tak, jak se to dělá na cyklistických závodech, tak jeden za druhým běží a využívají odporu vzduchu, aby ušetřili co nejvíce sil, které potom využijí v cílové rovině na závěrečné metry. Máme chviličku času, já bych ještě jednou chtěl poděkovat všem pořadatelům, organizátorům, kteří se v podstatě v neměnném týmu starají o to, aby běh ulice města 8. května na náměstí v Bohumíně vždycky proběhl
s co nejmenšími komplikacemi, takže ještě jednou poděkování všem těm, kteří se podílejí na tom, že tady vždycky 8. května na náměstí můžeme sportovat. Určitě poděkování také organizátorům z AK Bohumín a také z Domů dětí a mládeže Fontána, který letos slaví 40 let od svého založení. Takže pokud máte děti, školou povinné, chtějí se zapojit do některých kroužků, samozřejmě v Domě dětí a Fontána na Janáčkově ulici za parkem je velice rádi uvidí, stejně jako je mezi sebou rádi přivítají atleti z atletického klubu Bohumín. Atletika pro děti, ta probíhá tady také mezi budovami radnice, tam si můžete vyzkoušet běhy, skoky, ale také hory oštěpem a podobně pod dozorem zkušených a vyškolených trenérů. Takže pokud by vás atletika lákala, od pondělí do čtvrtka, vždycky po té 15. hodině se atleti scházejí na hřišti základní školy ČSA. Máme tady zvonění pro nejrychlejšího v kategorii mužů do 35 let, pardon, nad 35 let do posledního okruhu. A také tady máme jednu pozvánku. Pokud se vám sportování zalíbilo, v sobotu 12. května už 38. ročník cyklojízdy a turistického pochodu z Bohumína do Bohumína. Akce je určená pro turisty, mládež, ale i širokou veřejnost a pořádají odbor klubu českých turistů, to je Bohumín. Start je před nádražím Českých dráh v Bohumíně a připraveny jsou tratě na 20, 40 a 50 kilometrů. Ta 50-kilometrová startuje mezi 6 a 7 hodinou ranní. Na 20-kilometrový pochod se můžete vydat. A vidíme tady velmi strhující závod. Velmi strhující, to je neskutečné tempo. Výborně, pánové, záberte, zarvěte. Krásný závěr, perfektní finish. Takže prostě ještě poslední věta. Pochod z Bohumína do Bohumína, sobota 12. května od rána u nádraží Českých drah. Přijďte se projít nebo se projet na kole, bude to stát za to. A do cíle se nám tady dostávají další závodníci v běhu atletického klubu Bohumína 1400 metrů, který byl vypsán pro muže nad 35 let a nad 50 let. Dostávám informaci k závodu štafet, zatím se nám nepřihlásila štafeta základní školy Benešova, takže věříme tomu, že to ještě napraví. Jinak už máme přihlášky všech velkých škol z Bohumína, včetně gymnázia, ale zatím chybí Benešovka, tak doufáme, že i zástupci základní školy Benešovy jsou tady na náměstí. Jak se říká v Česku, není důležité vyhrát, ale zúčastnit se. A tohle pořekadlo potvrdili tady tíhle pánové, kteří se zúčastnili našeho závodu a dobíhají stárně s úsměvem na tváři do cíle. Takže máme trať volnou a dostávám proto zprávu, že budeme startovat kategorii starší žákyň, což je memoriál Ivany Veselé na 600 metrů. Poběží se tentokrát dva okruhy plus 40-metrová rovinka. Takže je tady závod starší žákyň, roční narození 97-98. Takže prosím starší žákyně, aby se nám tady řadili pod dohledem startéra pana Buriana. A už vidím, že se tam, vidím tam velký ruch, což znamená, že děvčata jsou připravena na startu, nebo už přípravy finišují. Memoriál Ivany Veselé je rovněž závodem, ve kterém se bojuje o překonání traťového rekordu.
připomínám, že v této kategorii drží rekord dnešní vítězka kategorie žen Katka Zíbltová střídku místku čas 1:48,7 a dosáhla jej v roce 2011, takže z loňského roku máme tady rekord. Znovu tam vidíme frýdecko-místecké dresy, tam asi můžeme hledat favoritku memoriálu Ivany Veselé, závodu starších žákyň, roční narození 97-98. A zdá se, že je vše připraveno a také bylo odstartováno, takže prosím pozor všechny na náměstí, zase to početnější startovní pole se vydalo na trať, běží se dva okruhy, takže prosím pozor všechny na náměstí, aby dbali zvýšené opatrnosti. Tady první kolo za námi a vidíme opět velmi rychle nastolené tempo, dlouhý krok. Zvonění do posledního kruhu. A já myslel, že přišel Ježíšek, ano, to je zvonění do posledního kruhu. No, takže podíváme se, jak to vypadá na trati. Jardo, tady jsme na atletice, tady to není fotbal, tady nám zvonění znamená, že se běží poslední okruh. To nejen pro tebe, ale pro všechny, kteří atletiku nesledují až tak často. Děkuju, jsem tady letos poprvé, příště už se to nebude opakovat, má chyba, ale nyní se vrátíme právě k té atletice, kterou si říkal, a do cílové rovinky vbíhá první závodnice, za ní druhá, třetí z běžeckého dílu Buňkov. Je to výborně vyrovnaný závod. A máme i v cíli, první závodnici, druhou, třetí, velmi rychle oběhnuté dvě kola. A já už dostávám zprávu, že buď má pan dnešní hlavní časoměřit závodu, pan Hasník, rychlejší stopky, anebo jsme i v této kategorii viděli překonání traťového rekordu o 6 vteřin vylepšení toho maxima z loňského roku pro vítězného závodníci Svítku Vístku, kterou si určitě představíme při slavnostním vylašování vítězů, takže obrovský potlesk, překonání traťového rekordu i v této kategorii. Gratulujeme. Dobrá zpráva, máme tady i děti z Benešovky, takže na startu bude pět škol, pět štafetových týmů. To je jenom krásná vizitka, že v Bohumíně ten sport po všech stránkách je na každé té škole pozitivně vnímán a každá ta škola se snaží opravdu vést děti ke sportu, nejenom k tomu učení, ale k tomu sportu, protože to přece k tomu patří a děti, když sportují, tak mají úsměv na tváři, cítí se daleko lépe. Ale já bych využil chvíličky k tomu, abych tady si pohovořil se spolu s mojí spolupěžkyní, jestli můžu požádat o rozhovor. Já jsem se vás chtěl zeptat, jak se vám běželo v průběhu celého závodu? Užívala jste si to? Já jenom zapomněl jsem, omlouvám se, představil bych paní Šustrovou, která se mnou běžela tady právě těch pět dlouhých kol. Je obdivuhodné to vaše tempo, běháte častěji? Jardo, promiň, musím tě předběhnout, protože se nám tady připravuje start závodu starších žáků. Roční narození 97-98, běh domu dětí a mládeže Fontána na 840 metrů, běží se tři okruhy tady z prostoru startu a cíle. Takže chlapci, posuňte se tady k nám až. Chlapci, až tady k nám můžete přejít do prostoru startu a cíle.
pojďte tady chlapci do prostoru startu a cíle, tady odsud bude odstartován váš závod. Na 840 metrů čekají vás tři okruhy. Zdá se, že už všechno bude připraveno k tomu, aby byl za malou chviličku závod zahájen. A já jsem si všimnul, že atleti si mezi sebou podávali ruce, zdravili se na startu, což je velké plus mezi atlety. A já jim přeju všem, aby opravdu jim to dneska běželo, aby si podali maximální své výkony a zhodnotili to, co všechno mají natrénováno. Byl odstartován závod na 840 metrů pro kategorii starších žáků, běh Domu dětí a mládeže Fontána. Velmi rychle nasazené tempo prvního běžce, ale uvidíme, jestli mu to vydrží do cíle, protože já osobně ho znám a přeju mu, aby mu to vydrželo, ale uvidíme. Máme tady první proběhnutí cílem, ještě dva okruhy. Jak se zdá, atleti mají své tempo, nenechají se vyvést z rovnováhy, že jim někdo uteknul. Asi mají zkušenosti na rozdávání, takže uvidíme, jaké bude celkové pořadí, jestli se opravdu bude v průběhu dalšího kola to pořadí mění. Já jsem tady na druhé straně. Ano, vidíme, že atleti spolupracují spolu, takže udržují své tempo. Na trati jsem si všiml účastníka hasičů z Kopitova. Takže ještě jeden okruh, zvonění do posledního okruhu pro vedoucího závodníka kategorie starší žáků. Napínavý souboj, protože kluci se teď rozběhli k závěrečnému finiši a uvidíme, jak to všechno dopadne v cíli, protože teď sice je to rozdáno na trati, ale karty můžou být na závěrečném rovinovém souboji úplně jiné. Ano, a vidíme, už dobíhají. Máme na trati kluky, kteří zvolili velmi ostré tempo a si to přepálili. Kluci, zkuste doběhnout, pojďte kluci, doběhněte. Máme ještě poslední tři účastníky, kteří hrdě dobíhají do cíle. Takže nám tady dostávají do cíle poslední dva závodníci této kategorie a máme volnou trať, což znamená, že budeme moci připravovat závod dorostenek, roční narození 95-96, běh postance inženýra Alfreda Michalíka na 840 metrů. Znovu nám dorostenky budou startovat z prostoru startu a cíle, takže poprosím dorostenky, aby se nám co možná nejrychleji dostali tady na start.
protože bude za chviličku zahájen jejich závod, čekají je tři kola. Běh inženýra Alfreda Michalíka je letos vypsán pro dorostenky ročního narození 95-96. Že je všechno připraveno. Prosím všechny pozor na trati, všechny pozor, ještě dejte zvýšené opatrnosti a pozornosti tady na náměstí. Jsou tady poslední dva individuální závody dnešního běhu ulicemi města. Předposlední byl právě odstartován v běhu inženýra Alfreda Michalíka. Poslance parlamentu České republiky se vydali na trať dorostenky a čekají je tři okruhy. Ano, já jsem tady na druhé straně trati, prosím diváky, aby uvolnili prostor pro běžení. A znovu vidíme taktický výkon atletek, které si zvolili své tempo. Ano, krásně vyrovnaný závod. Tady tři atletky za sebou běží jak trojčata. Asi mají dobře natrénovaný styl, působ a taktiku běhu. Tak zřejmě budeme zdravotníka potřebovat, zdravotníka potřebujeme tady hned je tady připraven, za váma. Hudba se lidem líbí, takže děkujeme DJ Goga, že pouští ten skladby, které právě místní omladina mi řekla, že jsou velmi, velmi spokojení. Thank you.
Takže dorostenky se nám dostávají do cíle. Je za nimi 840 metrů. A zdá se, že trať je volná. Budeme moci připravovat start posledního individuálního závodu, závodu dorostenců. Ještě nemáme volnou trať. A to se omlouvám. Máme tady poslední účastníci dnešního běhu. S úsměvem na tváři až do cílové rovinky. Tak až v tuto chvíli budeme připravovat závod dorostenců. Běh firmy Sportcore CZ na 1120 metrů, běží se 4 okruhy a vidíte už chlapce seřazené na startu, takže se nám tam budou určitě dostávat další a další. Ještě ze závodu dorostenek, dívka, která ztratila mobilní telefon, je tady připraven u mě, takže nech si ho přijde vyzvednout. Zdá se, že je vše připraveno k závodu, ke startu závodu dorostenců. Poslední individuální závod. A je odstartováno, poběží se 4 okruhy, 1120 metrů, takže ještě bych poprosil všechny na náměstí, aby chviličku vydrželi na chodnících a za těmi bariérami. Děkujeme. Ano, máš pravdu, ale lidé jsou tady zvyklí, fandí sportu, fandí atletice, proto jsou velmi ukáznění dneska a nebylo vůbec potřeba někoho jakýmkoliv způsobem napomínat. Vidíme, že znovu je závod velmi rychle rozběhnut, takže znovu se uvidíme v cíli, jestli ti první, co běží teď, skončí nakonec. Prvního závodníka, druhého, třetího, čtvrtého, kteří totálně v klidu běží, jsou si asi jistí svým tempem, že to zvládnou. Vidíme, že opravdu na cílové rovince se bude až rozhodovat v posledním kole. Takže jsme zvědaví, jak tohle skončí. Protože závod je velmi napínavý, jeden z nejnapínavějších, co jsme dneska viděli. Já bych ještě jednou požádal, aby si všichni zkontrolovali, zda mají u sebe mobilní telefony, protože stále tady máme jeden navíc, takže pokud ho někdo postrádá, tak... A
už nech máme se dostaví. Prvního účastníka v cílové rovině. Ano, a už protnul cílovou pásku a tady bude souboj o druhé, třetí, čtvrté, páté místo. Takže pánové, zaberte poslední kroky do cíle. A máme dobojováno. Noční klid se mě ruší, kdo tenhle zákon poruší, tak nemá právo žít. A tady máme ještě dobíhající závodníky, které právě tyhle ty chci povyzvihnout, protože snaží se doběhnout do toho cíle, snaží se ukázat, že nesedí jenom doma u počítačů a dokážou udělat něco pro své zdraví. A ač jim to neběží rychle, tak přesto hrdostí v srdci, v těle dobíhají do závěrečného cíle. Prosím tam, pánové, uvolněte místo na cílové rovince. Děkujeme. Ještě máme tady jednoho, dva závodníky, kteří dobíhají do cíle. Výborně, pánové, výborně, závěrečný finish. Ano, schoval si síly nakonec. Kušeně. Tam přišel stejček Jonatán, měl dveře do kozla. Byl všemi dětmi milován, smích dával do všech stran. Takže zdá se, že máme za sebou všechny individuální soutěže, všechny individuální závody dnešního sportovního dopoledne a je tady připraven definitivní závěr dnešního programu a to je štafeta Bohumínský škol, běh o pohár starosty města na 4x280 metrů. Jonatán se svojí malou opičkou, až projdou vaší uličkou, tak dejte mi to znát. Takže žádáme všechny štafety, aby se dostavili do prostoru startu a cíle. Na startu měli být zástupci všech bohumínských velkých škol a také zástupci dětského domova Bukovanského ve Slezské Ostravě mimo soutěž. Takže kromě bohumínských škol ještě zástupci dětského domova Bukovanského mimo soutěž a také štafeta diagnostického ústavu Bohumíně. Běží se čtyřikrát jeden okruh, dva chlapci, dvě dívky. Celkově závod vypsán na 1120 metrů. Takže všechno je připraveno ke startu štafetového závodu Bohumínský škol o pohár starosty města. Poslední signál. A je odstartováno. A vidíme velmi rychle rozběhnutý závod. To jsou první závodníci. Těch štafet, kteří nabrali obrovskou sílu a dají asi do toho všechno, aby to jedno kolo udělali co nejlepší výsledku.
a já jsem v něm byl anglický gentleman. Ten zábavný život jsem naplno žil. Opět mám tady hlášku, že chválí DJ Goju za perfektní skladby. Děkujeme. Oblek, perfektní střih, uměl jsem karate i golf, i salto na saní. Je tady první předávka. A i druhá část štafety je velmi rychle rozběhnutá. Vidíme vytřívený styl některých závodnic. Výborně tady běží. Vidíme, jak dopadnou závěrečné fázy. Výborně tady ještě pátá účastnice štafety Ostravy. Srdce jako zvon, poznat prudký je a nebo Dom Perignon. Prekérní situaci zůstávat. Třetí předávka, to je druhá, třetí závodnice ze škol, je na trati, zání se úprkem, pustila další. A třetí, vidím, ano, Masaryková, základní škola, je zatím na třetím místě. Boj o čtvrté, páté místo, který je velmi rychle rozběhnut, chlapci. Další účastníci máme na trati, výborně, dobrý výkon. Tady na trati je z Ostravy, pan Bohumil, Stejskal, výborně. Můj kamarád Bohumil, jak se ti daří. Poslední kolo je rozběhnuto velmi rychle. A teď nevím, jak to dopadne. Všechno může dopadnout všelijak. Závěrečné kolo napoví, která ze štafetou Mínských kol vyhraje. Vidím, že Masaryková škola se purpurně pije s ostatními školami. A můj favorit Bohumil Stejská předá na čtvrté místě. Máme tady finish. Výborně. Urputy finish Bohumínských škol. A máme dobojováno. Výborné výkony jsme viděli všech účastníků štafet. Počkáme ještě na dobíhající další závodníky. Ano, ano, někteří z nás se tady můžou cítit jako James Bond, protože překonání se osobní čas každém svém běhu. A v Silverovice se objevuje poslední účastník. Štafety z Ostravy, výborně, výborně to dobíhá. A máme ještě jednoho účastníka na trati. Hledám ho, vidím, už dobíhává, výborný výkon. Pro mě je důležité, že běžec nechodí, ale běží až do cíle. Perfektní, zatleskáme mu. Takže děkujeme všem účastníkům štafet Bohumínských škol, kteří si to rozdali tady na trati v městě Bohumíně a ukázali své přednosti, ukázali svou rychlost, obratnost a vůli zúčastnice. Takže je za námi 16. ročník běhu ulicemi města. Jsou za námi všechny individuální závody i závod štafet Bohumínských škol. Známe ty nejlepší, ale je také na čase, abychom si je představili jmenovitě, takže v prostoru startu a cíle se za malou chvíličku všechno začne připravovat k tomu, aby zde vzniklo malé takové seřadiště, stupně vítězů, kde budeme oceňovat nejúspěšnější v jednotlivých kategoriích běhu ulicemi města. A jak už vidím, pořadatelé, už se všechno připravuje a schyluje k tomu, abychom za malou chviličku poznali ty, kteří v letošním ročníku běhu ulicemi města dosáhli na ty mety nejvyšší. Yeah.
Marku, kde by tu kameru dal tam na vrch? Tak vidíme, že počasí je opravdu kouzelné a myslím si, že dáte mi za pravdu, že i kouzelné bylo dnešní dopoledne a všechny závody, které se tady na trati odehrály. Myslím si, že každý, kdo běžel, nebo i ten, kdo fandil si odsud, dneska odnáší jen a jen perfektní vzpomínky, dobré zážitky a uší, když bude odsud odcházet, bude stále znít od našeho DJ Goji nesmrtelný Kaja Gotu. Ještě našli se tady, Ježíš, našli se tady jedny rozcvičovací tepláky, takže pokud je někdo postrádá, tak jsou tady u nás, v našem stanovišti. Takže pokud by někdo postrádal nějakou část svého oděvu, nech si ji přijde vyzvednout. To musím zvládnout sám, na to snad sílu mám, na dveře nápis dám, to musím zvládnout sám, to musím zvládnout sám, jistý sláv mám, ta věrná zůstává, to musím zvládnout. Já bych ještě než dojde k vyhlášení výsledku, tak chtěl osobně tady poděkovat finishmanovi štafet z Masarykovy základní školy, protože jsem se dozvěděl, že on v tom finiši vlastně do cesty mu běhl malý klučina a on, aby mu neublížil, tak se zastavil a tím pádem zpomalil a ztratil tu rychlost, ale v tom momentě si uvědomil, že opravdu jde hlavně o to zdraví, o fair play a neublížit nikomu jinému i za cenu vítězství. Takže finishman základní školy Masarykovi, prosím potlesk. Takže to vypadá, že se nám to všechno schyluje k prvním vyhlášením. Takže nám schází už poslední dva, tři diplomy a takže vážení sportovní přátelé, a mám tady předběžný počet účastníků, ještě než dojde přepočtu, a bylo nás tady dneska 502, takže to zaslouží potlesk. 502 účastníků běhu ulicemi města, znovu přes 500 účastníků, super. Skvělá práce, vás všech děkujeme a věříme, že se tady zase uvidíme příští rok a ještě předtím, že se uvidíme na silvestrovském běhu. Kdo nejezdíte, přijďte se podívat a i se vyhrát zajímavé ceny. Při závěrečné písni to musím zvládnout sám. DJ Bobo určitě zvolil tuto píseň záměrně, protože každý z atletů, každý ten běžec na té trati opravdu musel ten svůj běh zvládnout sám, porvat se sám ze sebou a vydat do sebe úplně všechno, ze sebe, pardon. Takže jde vidět, že i DJ Goja je ve střehu a pomáhá všem těm atletům co nejlepší výsledky a tímhle jim poděkoval i písní, jako poděkoval vždy Kaja Gotu, který opakuje velmi jeho dobrým, známým a oblíbencem. Zpívám, kde to rady dává,
je právě můj ten, že jiné písně neuznává, tak dám sází argument. Jeden řek, nech si sak skončen, a byla si nejvíc do čela. Druhý řek, lepší budou růže, jen se mnou nic to nedělá. Zůstanu svůj a tomu stále náleží. Zůstanu svůj, na tom mi nejvíc záleží. Zůstanu svůj, ať různé vlády s tím. Zůstanu svůj, takže my také zůstaneme svý a budeme vyhlašovat vítěze v kategorii děvčat roční narození 2004-2005. Takže v kategorii děvčat ročně rození 2004-2005 Dehu TV Marko a City Cafe obsadila třetí místo Markéta Sikorová, první Běžecký a Blunkov. Místo druhé Žaneta Juřičná, Slezan Frýdek Místek. A zvítězila Nikola Chovanečková, Lašský běžecký klub Kopřivnice. Ještě jedno místo třetí, Markéta Sikorová, první Běžecký a Blunkov. Místo druhé, Žaneta Juřičná, Slezan Frýdek Místek a vítězka Nikola Chovanečková, Lašský běžecký klub Kopřivnice. To jsou nejúspěšnější v běhu TV Marko a City Cafe. Takže znovu potlesk pro nejlepší, děkujeme. A budeme vyhlašovat kategorii chlapců roční narození 2004-2005, což byl běh Bohumínské stavební inženýra Sebery na 300 metrů. Na místě třetím skončil Martin Lindner, Ostrava. Na místě druhém Casey Long, AK Bohumín. A zvítězil Marek Sikora, první Běžecký a Blunkov. Ještě jednou běh Bohumínské stavební. Na místě třetí Martin Lindner, Ostrava. Na místě druhém Casey Long, AK Bohumín. A vítěz Marek Sikora, první Běžecký a Blunkov. Medaile, ceny, diplomy, které připravila agentura Fajné. Medaile od mateřské školy Bambino, potlesk pro nejlepší, děkujeme chlapcům. A budeme vyhlašovat kategorii děvčat roční narození 2002-2003, což byl velmi početně zastoupený běh starosty města a senátora inženýra Petra Víchy, kterého tímto prosím o předání cen, pokud ho tady máme, a už ho vidím, že přichází. Takže na místě třetím skončila Denisa Pánková, Slezan Frýdek Místek. Na místě druhém Sára Novotná, Slezan Frýdek Místek. A zvítězila Barbora Pokorná, SSK Vítkovice. A v této kategorii oceníme také nejlepší závodníci z Bohumína, a to byla Jana Tomaštíková. Takže třetí místo Denisa Pánková, Frýdek Místek. Druhé Sára Novotná, Frýdek Místek.
a vítězka Barbora Pokorná, SSK Vítkovice, nejúspěšnější z Bohumína, Jana Tomaštíková. Ceny předávají ředitel závodu pan Zdeněk Veselý a starosta města inženýr Petr Vícha. Byl to právě jeho běh. Takže ještě jednou potlesk pro nejúspěšnější v této kategorii. A vyhlašovat budeme další početně zastoupenou kategorii, a to byla kategorie chlapců. Roční narození 2002-2003, běh agentury Fajné na 300 metrů. Na místě třetím skončil Dominik Smoček, AK Bohumín. Na místě druhém Honza Lubojacký, první běžecký Jablunkov. A zvítězil další Honza, Honza Vicher, SSK Vítkovice. Potlesk pro nejúspěšnější. Třetí místo Dominik Smoček, AK Bohumín, druhé Jan Lubojacký, první běžecký Jablunkov a zvítězil Jan Vicher, SSK Vítkovice. To jsou nejúspěšnější v kategorii chlapců běh agentury Fajné. Takže potlesk, děkujeme. Tak, budeme vyhlašovat kategorii děvčat, roční narození 2001, běh společnosti Real Investment na 300 metrů. Na místě třetí skončila Jana Svěrkošová Frýdek Místek. Na místě druhém Eliška Kopcová Frýdek Místek. A zvítězila Adéla Matušinská SSK Vítkovice. To byl běh společnosti Real Investment na 300 metrů. Na místě třetím Jana Svěrkošová Frýdek Místek. Na místě druhém Eliška Kopcová Frýdek Místek. A vítězka Adéla Matušinská SSK Vítkovice. Takže medaile nejlepším, blahopřejeme, potlesk pro nejúspěšnější. Děkujeme a budeme vyhlašovat kategorii chlapců roční narození 2001. Tentokrát to byl běh Sokola Skřečoň se 16 účastníky, z nich na místě třetím skončil Šimon Skupík, Frýdek Místek. Druhé místo Lukáš Skotica, Sleza Frýdek Místek. A zvítězil Václav Valach, Atletický klub Bohumín. Ještě jednou opakujeme běh Sokola Skřečoň na 600 metrů. Třetí Šimon Skupník, Frýdek Místek, druhý Lukáš Skotnica, Frýdek Místek a vítěz Václav Valach, Atletický klub Bohumín. Takže potlesk pro nejúspěšnější, blahopřejeme, děkujeme vám. A budeme vyhlašovat kategorii mladších žákyň. Roční narození 99-2000, což byl běh místní organizace ČSSD na 600 metrů. Věřím tomu, že zástupci místní organizace přijdou předat ceny, protože na místě třetím skončila Petra Janíková, základní škola Masarykova. Na místě druhém Petra Pavlásková, Frýdek Místek. A zvítězila Kristýna Škanderová, Frýdek Místek. Takže máme tam všechny zúčastněné. Nakonec ceny předává pouze ředitel závodu pan Veselý. V běhu místní organizace ČSSD skončila třetí Petra Janíková, základní škola Masarykova Bohumín. Druhá byla Petra Pavlásková z Lípku Místku a zvítězila Kristýna Škanderová, rovněž Lezar Frýdek Místek.
Lejdajla od mateřské školy Bambino, diplomy věnovala agentura Fajné a ceny samozřejmě všichni partneři dnešního běhu ulice města. Blahopřejeme, děkujeme vám a budeme vyhlašovat kategorii mladších žáků roční narození 99-2000, což byl běh společností Bospor a BM Service na 600 metrů. Na místě třetím skončil Martin Kulíšek, gymnázium Orlová. Na místě druhém Ondřej Šotkovský, Třinec. A zvítězil Boris Durčák, základní škola Masarykova. Tohle jsou nejlepší v běhu společností Bospor a BM Service na 600 metrů. Třetí místo Martin Kulíšek, gymnázium Orlová, druhé místo Ondřej Šotkovský, Třinec a zvítězil Boris Durčák, základní škola Masarykova. Takže potlesk je nejlepším a my budeme vyhlašovat další kategorii a to byla kategorie starší žákyň roční narození 97-98. Šlo o závod nebo memoriál Ivany Veselé na 600 metrů a tady došlo k překonání traťového rekordu, ale k tomu později. Na místě třetím skončila Romana Samcová, první běžecký Jablunkov. Na místě druhém Gabriela Šotkovská, Mosty u Jablunkova. A zvítězila Helena Benčová, Frýdek Místek. Velký potlesk, všechny tři nejlepší v traťovém rekordu, nebo v čase lepším traťového rekordu. A tady vyhlásíme také nejlepšího účastníka nebo závodnici z Boumína, Markéta Škutová, základní škola ČSA. Prosím také Markétu Škutovou, aby se dostavila vyhlášení vítězů, pokud tady je. Ještě jednou závod starších žákyň. Memoriál Ivany Veselé, třetí Romana Samcová, první Vyženský Jablunkov, druhá Gabriela Šotkovská, Mostru Jablunková a vítězka Helena Benčová, Frýdek Místek, nejúspěšnější závodnice z Bohumína, Markéta Škutová, základní škola ČSA. Takže blahopřejeme, děkujeme nejúspěšnějším v kategorii starších žáků, a budeme vyhlašovat kategorii starších žáků, což byl běh Domu dětí a mládeže Fontána. Na místě třetím skončil Marek Čečotka, první běžecký Jablunkov. Na místě druhém Marek Gábor, základní škola Skřečoň. A zvítězil Dominik Haltov, Frýdek Místek. Běh Domu dětí a mládeže Fontána na 840 metrů. Třetí místo Marek Čečotka, první Vyžecký Jablunkov. Druhé místo Marek Gábor, základní škola Skřečoň. A vítěz Dominik Haltov, Frýdek Místek. Takže potlesk pro nejúspěšnější v této kategorii, děkujeme vám. A budeme vyhlašovat kategorii dorostenců roční narození 95-96. Takže dorostenky 95-96. Běh inženýra Alfreda Michalíka, pokud ho tu máme a bude předávat ceny, tak ho srdečně zveme. Na místě prvním skončí, na místě třetím skončila Natálie Závorková, Frýdek Místek. Na místě druhém Kateřina Zíbltová, Frýdek Místek.
a zvítězila Veronika Zíbltová, Frýdek Místek. Ceny předává poslanec parlamentu České republiky pan inženýr Alfred Michalík. Místo třetí Natálie Záborková, místo druhé Kateřina Zíbltová a vítězka Veronika Zíbltová. Všechny Frýdek Místek. Takže potlesk pro nejúspěšnější, ještě se s nimi uvidíme. A budeme vyhlašovat kategorii dorostenců, roční narození 95-96, běh firmy Sportcore.cz. Na místě třetím skončil Pavel Šimala, Frýdek Místek. Na místě druhé Michal Jarošek, AK Bohumín. A zvítězil Adam Gaura, téže Třinec. Běh firmy Sportcore.cz. Třetí místo Pavel Šimala. Druhé místo Michal Jarošek, athénský klub Bohumín. A vítěz Adam Gaura, téže Třinec. Takže ještě jednou blahopřejeme, děkujeme vám. A budeme vyhlašovat kategorii ženy do 35 let. Partnerem tohoto běhu byla Strana práv občanů Zemanovci. Myslím, že tady máme jeho předsedu Martina Šubrta, předsedu místní organizace, který bude předávat ceny. Na místě třetím skončila Kateřina Zíbltová, Frýdek Místek. Na místě druhém tentokrát Natálie Závorková, Frýdek Místek. A zvítězila Veronika Zíbltová, Frýdek Místek. Takže totožné pořadí jako v kategorii dorostenek, pouze si prohodili děvčata druhé a třetí místo. Takže ještě jednou běh místní organizace Stran práv občanů Zemanovci. Třetí Kateřina Zíbltová, druhá Natálie Závorková a vítězka Veronika Zíbltová, všechny Frýdek Místek. Tady jen těsně nedošlo k překonání traťového rekordu. Snad 8 desetin vteřiny chyběl k pokoření této hranice. Takže velké blahopřání, děkujeme vám, těšíme se za rok. A my budeme předávat ceny v kategorii žen nad 35 let. Na místě třetím skončila Helena Benčová, Frýdek Místek. Na místě druhém Radka Miturová, Ostrava. A zvítězila Lucie Šotkovská, Mosty u Jablunkova. A u této kategorie budeme vyhlašovat také nejstarší závodníci. Hilda Šustrová, jí byla Sokol Záblatí, a také budeme se vyhlašovat nejúspěšnější závodnici z Bohumína, a tou byla Lenka Ptáková, Fidelaria Bohumín. Na místě třetím Helena Benčová, Frýdek Místek, na místě druhém Radka Miturová, Ostrava, a zvítězila Lucie Šotkovská, Mosty u Jablunkova. Nejstarší závodníci byla Hilda Šustrová, Sokol Záblatí, a nejúspěšnější závodníci z Bohumína Lenka Ptáková, Fidraria.
Takže děkujeme nejúspěšnější v této kategorii a budeme vyhlašovat hlavní kategorii mužů do 35 let. Běh města Bohumín, určitě ceny předá starosta města inženýr Petr Vícha. A bude komu, protože na třetím místě skončil Jiří Světlík z Bohumína. Na místě druhém Michal Perutka, Atletický klub Bohumín. A vítěz Petr Lukáš Frýdek Místek, výrazné překonání traťového rekordu Petra Mikulenky z minulého roku, nebo z předminulého roku. Skvělý čas. Určitě tady jsou ty ceny v pravých rukou. Ještě jednou třetí místo v běhu města Bohumína. Jiří Světlík Bohumín, druhý Michal Perutka, Atletický klub Bohumín a vítěz Petr Lukáš, Frýdek Místek. Takže velký potlesk ještě jednou pro nejúspěšnější muže. A budeme vyhlašovat kategorii mužů do 50 let, což byl běh Atletického klubu Bohumín. Na místě třetím skončil Radim Pokorný, VZS Ostrava. Na místě druhém Martin Bušek, Frýdek Místek. A zvítězil Daniel Šindelek, Frýdek Místek. Ještě jednou nejúspěšnější v kategorii mužů do 50 let. Třetí Radim Pokorný, VZS Ostrava. Druhý Martin Bušek, Frýdek Místek. A zvítězil Daniel Šindelek, Frýdek Místek. Děkujeme, blahopřejeme a my hlásíme poslední individuální kategorii, kterou byla kategorie mužů nad 50 let. Na místě třetím skončil Nejez chleba Frýdek Místek. Na místě druhém Jiří Zátopek, XKR Ostrava. A na místě prvním Vavřinec Vojci Kerlicko. Nejstarším účastníkem pak bude vyhlášen Jaroslav Heinz, AK Bohumín. Takže i toho prosíme na vyhlášení. Takže ještě jednou, muži nad 50 let, třetí místo v Hlídeckém místecí Nejez chleba, druhý Jiří Zátopek, Ostrava, vítěz Vavřinec Vojci, Kerlicko a nejstarší účastník závodu Jaroslav Heinz, AK Bohumín. Takže blahopřejeme nejúspěšnějším v této kategorii. A my vyhlásíme poslední kategorii, a to byla štafeta Bohumínských škol o pohár starosty města, kterého tímto zvu k předání. Na místě třetím skončila štafeta základní školy Masarykovy. Na místě druhém štafeta Gymnázia Bohumín a zvítězila štafeta základní školy ČSA. Gratulace se všem štafetám, které se zúčastnili. Poděkování za to také dětskému diagnostickému ústavu Bohumín a také dětskému domovu v Ostravě Bukovanského za to, že se zúčastnili byť mimo soutěž tohoto štafetového závodu o pohár starosty města. Zvítězila, nebo na třetím místě se umístila základní škola Masarykova, na druhém
Gymnázium Bohumín a zvítězila štafeta základní školy ČSA. Velký potlesk, velká gratulace. Děkujeme. A já bych ještě jednou požádal, je tady ještě jedna speciální cena z pana starosty pro absolutního vítěze kategorie mužů pro Petra Lukeše z Vítku Místku. Zda tu ještě jednou je, aby se dostavil ke stupňům vítězů. Petr Lukeš z Vítku Místku, zda by se ještě mohl dostavit ke stupňům vítězů. Čeká ho tam ještě jedna cena, speciální cena starosty města. Už ho vidíme přicházet. Takže potlesk nejúspěšnějším školám, děkujeme. A ještě jedno předání, závěrečné předání, speciální prémie pro vítěze v kategorii mužů Petra Lukeše z Vítku Místku. Ten mimořádný výkon určitě zasloužil speciální ocenění přímo starostou města, protože opravdu výrazné překonání traťového rekordu o 10 vteřin. Úctyhodný výkon, úctyhodný výkon. Takže blahopřejeme, děkujeme všem za účast. Myslím si, že se 16. ročník běhu ulicemi města vydařil jako těch 15 předcházejících. Těšíme se s vámi všemi na viděnou zase za rok, ale já věřím tomu, že ještě dřív při atletických akcích místního atletického klubu Bohumína, nebo vůbec Bohumíně. Těším se na viděnou, doufám, že nám bude i v dalších letech takhle přát počasí. Veliké poděkování všem partnerům, všem organizátorům a vůbec všem těm, kteří se na organizaci celého závodu podíleli. Děkujeme vám, přejeme krásný zbytek svátečního, teď už odpoledne a znovu se v Bohumíně na náměstí těšíme 8. května 2013. Na viděnou. A já děkuju svému spolukomentátorovi za to, že to tady dneska zvládnu na velkou jedničku a i DJ Goja, který nám pouštěl naše oblíbené hity. Práce moderátora je velmi náročná, ale kolegovi nevyschlo v krku, nedošla mu řeč a zvládl to na obrovskou jedničku s jedničkou, takže taky obrovské díky.